Jejich zálibou jsou tortíky uzené a svíčkové. Maximus Turbulensis, jak je latinsky označil pendolský starosta, jsou stále v akci. Dámy a pánové, přivítejte prosím potleskem Maxíky Pendolí. Zahřát a majla. Moje máma mi říkala, neboj
sladký jak bombary. Mám prostě od pambička buky jako skřín, co napad, když k tomu ráda jím, co napad. Ale posud chci ví, dobře vím, však zaplat si život usladím, usladím. Mám buky jako skřín, co napad, když k tomu ráda jím, co napad. Ale posud chci ví, dobře vím, však zaplat si život usladím, usladím. Mám od pambička buky jako skřín, co napad, když k tomu ráda jím, co napad. Mám buky jako skřín, jako skřín. Yeah.
Modlíme se, co nám to děkujeme. Děkujeme ještě jednou a prosím o huronský potlesk. Děkuji.